v tomto videu rozbalování unpacking balíku z Pravé Bio.cz. Suroviny do kuchyně, doplňky stravy, věci, ke kterým se dá něco říci a které prostě buď to mi došly, nebo je zkouším a myslím si, že můžou mít nějaký přesah i pro vás, tak vám to tady trošku představím. První, co tady jako vidíme, protože to je prostě největší, tak to tady hodím rovnou, jsou cereálie. V biokvalitě pod značkou Turtle. Jedná se vlastně o bezlepkové či lepkové varianty, ale v biokvalitě, kdy tady máme z žitné mouky, tady to máme z rýžové mouky, tyhle jsou vlastně polštářky naplněný rádoby nutellou, liskořížkovým čokoládovým krémem a tohle jsou prostě jenom jak kdyby takový křupky označované jako Cocoa Smiles, kakové úsměvy, takový prostě účka. Chutný, dobrý, málo sladký, takže je potřeba to dát do sladkého mlíka. Tohle je sladké samo o sobě dostatečně a v ideálním případě k tomu, ať to má nějaký přesah třeba i pro děti, vzít mlíko, dát do něho žloutek, trošičku něčeho sladkého, med, javorový sirup nebo něco na ten způsob, skořice, vanilka, potažmo třeba ochucený protein, kolagen a máte skvělý nápoj už v základu, sladký, do kterého můžete dát tohle něco na křup a to dítě do sebe dostane smysluplný živiny a jediný, co tohle poskytne, jsou kalorie navíc, což tomu dítěti nutně vůbec nemusí vadit. Zvlášť, když to bude stabilizovaný bílkovinou a tukem na úrovni toho mléka, toho žloutku a potažmo proteinu, kolagenu a surovin tady tohohle typu. Za mě velmi skvělý vzhledem k tomu, že spousta děcek to prostě obecně jedí, lidi to chtějí vyzkoušet, pro nás dospěláky to je v své podstatě jako comfort food, který má obrovský přesah do toho, že se jako vrátíte do toho dětství. Já jsem to nejedl ani nepamatuju, jsou to roky. Vlastně už nějakou dobu na tom pokuku s každou objednávkou, když jsem to tam konečně přihodil, koupil si, protože ono to není úplně levná záležitost, jak řeknu tady Nesquik, Chocapik a tak podobně, i přesto, že to jsou sami o sobě jako relativně drahé věci, drahé suroviny, ale doma si tohle úplně jako neuděláte jednoduše, jo? Stojí to prostě poměrně nějaký know-how, nějakou zkušenost a nějaký čas se tomu pověnovat. Tady máte v biokvalitě kvalitní obiloviny, které pokud vám prostě pasují do toho jídelníčku, do vašeho energetického výdeje a tak podobně, tak to může být perfektní svačinka, zvlášť když říkám, jak kdyby, že vytvoříte smysluplný ten základ, což je opravdu, řeknu, mléko nebo jogurt se žloutkem, s bílkovinou, ať už je to v podobě proteinu nebo kolagenu v nějaké kvalitě a máte vlastně jako skvělý základ, který můžete přisladit. U tohohle nutně nemusíte, u tohohle to doporučuji, tohle mě neoslovilo totiž jako samo o sobě chuťově, tohle bych si klidně křupal jenom tak pro radost. Samozřejmě je potřeba počítat s tím, že to je vysoce kalorický, jo? V obou dvou variantách, jo? Neliší se to až tolik asi o čtvrtinu kalorií. Jo? Počítat s tím, není potřeba počítat kalorie, ale počítat s tím, že jakože tohle se do toho jídelníčku schovává velmi jednoduše, velmi rychle se toho jako přejíte, ale z mýho pohledu mít to doma pro nějaký ten komfort, tu záležitost je fakt jako skvělý a jsem rád, že jsem tohle našel. Další věc, budu to tady tahat tak nějak jako obecně, čokoláda. Přešel jsem plně vlastně na tady ty madagaskarové čokolády, jsou dimenzovaný pro vaření, jsou to kilovky, je to 10krát vlastně jako 100 gramová ten bar, jo, jako takových těch čtverečků, je jich tam 10 po 100 gramech, v 65%, 70%, 85%, 90%, 99%, mám zkušenost 65, 70, 85, víc procentní jsem nekupoval, já když už jim čokoládu chci, aby to bylo i trošku sladký. A tohle jsou čokolády, které jsou opravdu velmi chutný, cenově poměrně dostupný, bavíme se někde kolem 90 gramů za 100 gramů, což je vlastně jako velmi dobrý, anebo i méně, jo, podle toho, jaká procento a s tím slovým kódem o těch 10% udá poměrně dost. Takže za mě velmi dobrý čokolády, tady ty madagaskarový a máte opravdu jistotu kvalitní suroviny a kvalitního zase takového toho jako systému bean to bar a tady jako fair trade a tak dále. Takže za mě velmi, velmi fair. Další surovinu, kterou jsem chtěl prostě jenom vyzkoušet, k tomu vlastně nemám co říct, jsou rýžový nudle z černý rýže a organický bílý rýže. Oboje organický. Jde mi jenom o to, že Sofinka má ráda špagetky a má ráda nudle v polívce a tak podobně. Tohle je velmi jednoduchý způsob, jak to do těch polívek vlastně přihodit a uspokojit ji a nezajistit jako nic vlastně jako bídného, špatného. Ale i běžný rýžový nudle jsou v cajku. Otázka, uvidíme, jak se tohle bude chovat z hlediska lepení a tak dále, protože ty běžný rýžový se lepí fest, ale to není nic na škodu. Tady kopr v olivovém oleji, čistě mě to jenom jako zaujalo a kopr mám relativně rád. Tady je kopr, jablečný ocet, panenský olivový olej, slunečnicový olej, sůl. Slunečnicový olej tam bude velmi málo, takže jenom jako takovej dip k jídlu primárně, tak zase záležitost z hlediska nějakých jako mikroživin a trošičku zpestření. Jako dárek tady, co jsem dostal k objednávce, která měla hodnotu něco kolem, já myslím, že 9-10 tisíc,
poměrně drahý, protože jsou tady věci, které jsou pokročilý, ukážu vám za chvilku, tak je vanilka, 10 gramů vlastně mletý ceylonský vanilky, používám prostě do jogurtu, do mlíka a tím, že to je vlastně sáčeček, to trošičku jenom usypu, tak je velmi, velmi solidní způsob zase z hlediska nějakých mikroživin, antioxidantů, ale vanilka je prostě jako chuť a skvělá kombinace s kakaem. Teďka tady vyberu něco, ať mi to trošičku navazuje, kdy se můžeme se tady bavit i o ústní vodě, kdy chtěl bych vám postupně představit většinu produktů North American Herb and Spice, protože je to zajímavá společnost a většina těch produktů je opravdu použitelných. Některý nejsou použitelný, nebo jsou, ale jsou zbytečně drahý, takže bych je do toho běžného balíku doporučených věcí prostě nehodil, protože poměr cena výkon se prostě nevyplatí, ale v rámci té ústní vody, kdy já teda nejsem úplně fanoušek ústních vod, alkoholových, esenciálními oleji a tak podobně, vzhledem k tomu, že to likviduje ten orální mikrobiom, jak ten pozitivní, tak ten negativní, tak tohle mě baví v tom, že je to podykatelný. Což je super pro děcka, kdy tady je cranberry, brusinkovej, plus máme ještě jahodovej, mají ještě mátovej, ten nebyl. Chtěl jsem si koupit jahodovej a mátovej, takže nám jsem koupil tady pro dospěláky vlastně tu brusinku. Sofinka má jahodovej, ten už je schovaný nahoře, tak to vám neukážu, ale je to vlastně úplně to samé, jenom jahodovej. A chuťově to je zvládnutelný, nepálí to. A hrozně mě na tom baví to, že jak jsou to vlastně, jak oni mají všechno food grade, ty esenciální oleje, mycelizovaný a mají to prostě opravdu tady, základ tvoří pramenitá horská voda, hydrosol z oreganolu a výtažky z divokých bylin, americká brusinka, máta, vavřín, tak to jsou všechno vlastně velmi potentní jako látky, byliny, které pokud vypolknete, vyčistíte si tím zaprvé tu ústní dutinu, vyčistíte si samozřejmě smysluplně jako běžnou dentální hygienu, čištění mezizubní nítka, jo, a tady tyhle věci dle vlastního uvážení a potřeby. A pak to propláchnete tímhle a spolknete to, tak máte výhodu toho, že podporujete trávení a podporujete antioxidaci a všechny ty polyfenoly tady z těchto jak kdyby rostlin a díky tomu máte vlastně jako potenciál pro to vaše zdraví ještě větší, nejenom ty orální dutiny, ale i toho celkového vašeho střeva a těla. Proto mě to baví. Běžnou ústní vodu bych si nekoupil a nepoužíval vzhledem k ničení toho mikrobiomu, ale tady pokud to vezmeme v přirozené podobě, v neúplně extra síle, jo, kde vidíme, že to není ani esenciální olej, pardon, jak jsem zmiňoval, jo, že jsem to řekl esenciální olej, je to hydrosol, takže se to chová jinak, není to tak intenzivní, tak z hlediska vlastně jako kdyby podpory trávení, zdraví jater, antioxidace a tak dále, ten potenciál je strašně velký. A ušetříte na tom, že vlastně jako kdyby nemusíte tam potom sypat kdo ví jaký byliny navíc a nějaké doplňky z hlediska podpory imunity, protože tohle vám to zajistí díky tomu, že to polknete. Moc mě to baví, jako opravdu, velmi, velmi dobrý. Nemyslím si, že by to bylo úplně extra levný, ale máte tady 240 ml, takže kdyby vám to vydrželo po nějakých 5 ml, co si tak jako troufám, já si dám vždycky trošku do vršku, do pusy, pak to třeba 5 minut prostě proplachuju, pak to polknu, tak si troufám říct, že máte 48 dávek, takže kdyby to bylo na 24 dní, kdybyste to dělali dvakrát denně, nebo jednou denně večer, nebo ráno, tak za ty prachy je to vlastně dobrý, protože to splní hodně věcí a opravdu máte jako dobrý pocit v ústech, potažmo když si to uděláte večer, tak ráno prostě ten pocit je furt fresh. Samozřejmě záleží na zdraví vašeho orálního mikrobiomu, střevního mikrobiomu, stavu žaludku a tak podobně. Jo, jenom ať si tohle uvědomíme, že to není úplně takhle jednoduchý, jakože dáte si tohle všechno zalitý sluníčkem, záleží na celkovém stavu. Essentia Cleanse ve své podstatě vypadá to podobně jak ta ústní voda, ale tohle je voda, která má v sobě mycelizovaný oregano, černý kmín, šalvěj, lemongrass a plus je v tom vitamin E a slunečnicový semínko, to nevím, proč tam je. Každopádně jako kdyby myšlenka je ta, že tohle používám do difuzéru a nebo inhalátoru, kdy to trošku ředím do inhalátoru s mořskou vodou vlastně, nebo nějakým vodou solé, inhaluju v moment, kdy potřebuju, protože potřebuju nějaký míře vyčistit ty dýchací cesty nebo preventivně, a nebo do difuzéru, kdy nemusím to jakkoliv ředit, prostě to tam naliju, zapnu difuzér a můžu to inhalovat. Tím, že mám doma 10měsíční mimino, chci mít podchycený food grade kvalitu všeho a nebál bych se tohle vlastně jako pít, jo? Když to kdyby řeknu takhle blbě. Nepil bych to, ale nebál bych se toho, nebojím se to dýchat a nebojím se to mít v atmosféře, kde tráví život moje děti, které nemají vyvinutý detoxikační systém, jo? Ta 10měsíční Julča nemá. Tím pádem tohle mi tam dává smysl v čistotě toho produktu a toho čištění, řeknu jako ovzduší. Další věc, co tady mám, je hořčík. Hořčík, který běžně užívám vlastně jako v kapslích v čisté podobě magnézia bez glycinátu, běžně od značky Nateos. Tohle je Bioptimizers, za mě společnost, která je hodně vysoko na úrovni kvality, sourcingu, vědy
a vlastně celým postavení všeho kolem. Nicméně v kapslované podobě bych si ten hořčík teď v aktuální jako době jako nekoupil, ale co mě baví je to, jak mají dochucenou tady tu sypkou variantu, kdy ve svým podstatě máte jako kdyby na úrovni jako 0 kalorií, to je ale nepodstatná záležitost, tak mají na jedné odměrce 325 mg elementárního hořčíku, což jako fair, to jsou ve svým podstatě 2 kapsle. A mají tady několik forem vlastně jako hořčíku, jo? Mají tady 8 forem hořčíku, kdy ve své podstatě vlastně jako všechno má hlavu a patu, jsou to kvalitní formy a mají to perfektně dochucený, kdy když si to dáte do studené vody nebo bublinkovaté vody a máte tady tu raspberry lemonade příchuť, což je opravdu prostě malinová limča, tak se to dá pít a v létě to je brutálně dobrý elektrolytický nápoj. Když si do toho přidáte třeba špetku soli nebo ještě draslík, tak máte opravdu jako potenciál toho mít nápoj, který vám chutná, je elektrolyticky nabitej, z hlediska hydratace, z hlediska optimalizace a všeho to dává smysl. A baví mě to i pro děti. Jo? Nedal bych to asi úplně jako nejmenšímu dítěti, ale v rovině prostě od třeba roku a půl, 2, tak Sofince vlastně jako dávám pravidelně nějakou půl odměrečku, vzhledem k tomu, že 325 mg je pro ně hodně, jí stačí na těch jejich 17 kg, jako když moc, tak těch 160 mg je úplně strop, takže půl odměrky nebo něco pod. A z hlediska jako pití, vím, že to do ní dostanu, když zvlášť, si to jako vypije brčkem, že jo, ty děcka na ty brčka jako jedou, tak toto je skvělý. Jo? Bioptimizers Magnesium Breakthrough, v té malinové limči to chutná nejlíp. Druhá nejlepší je ten Fruit Punch, což je nějaký ovocný punč, a pak tam mají banána mango, to mě neoslovilo. Jo? To je takový hutnější, dovedu si to představit do nějakého podzimního stylu, ale tady na to jaro, léto, tak tady tohle je za mě velmi, velmi dobrý. Pak tady mám Oregaresp, který mi vlastně jako došel z hlediska teďka nějakých jako bacilů. Oregaresp jako takovej, tady v té variantě 6 v 1, mají 3 varianty Oregarespu. První varianta je 4 v 1 v podobě kapiček, druhá varianta je 4 v 1 v podobě softgelek a pak mají 6 v 1 tady v podobě normálních kapslí. Ty softgelky a ty kapičky jsou 4 v 1, jsou takový, jako řekl bych, preventivní záležitostí anebo pro řešení nějakých malých bacilků. Tady to 6 v 1, já tomu říkám, že už to je jako atomovka, která má potenciál v tom, jak dobře je to poskládaný a jak intenzivní je ta dávka. Když se podíváme vlastně na variantu toho, že jsou to jako ve své podstatě oleje, které jsou liofilizované, sušené do podoby kapsle, tak do té kapsle, která není úplně malá, se toho vleze poměrně hodně a ta dávka a ta kvalita té suroviny v té dávce už má opravdu jako obrovský přesah z hlediska imunitní podpory a z hlediska vlastně jako potenciálu pro podporu řešení nějakých respiračních potíží. Jedna z nejlepších věcí, která na tom trhu je, možná nejlepší, kterou můžete doma mít při řešení těch jako intenzivnějších bacilků. Jo? Chcete to doma. Dávkování úplně doporučený, 1 kapsle 2krát denně, já když prostě přijde jako problém, rvu tam třeba klidně 5-6 kapslí a podepsal bych se pod to, že to je jeden z nejlepších věcí, kterou tam dávám pro řešení většiny těch jako problémů hnedka v začátku, snížení té reaktivnosti a vůbec vlastně jako kdyby, nebo i snížení těch symptomů, to je jedna věc, zefektivnění toho postupu, což někdy může zvýšit ty symptomy, protože rychleji se tím jako projedete, ale zkrácení celkové doby ty regenerace. Kdy k tomuhle patří vitamin C ve vysokém dávkování 4, 5, 6 gramů za den, jo, na vlastní nebezpečí, samozřejmě poraďte se s ošetřujícím lékařem, ale vysoké dávky vitamínu C rozdělené během toho dne, pravidelných dávkách a k tomu umělé zvýšení teploty za podmínky, že nemáte zvýšenou teplotu už v základu, že to ta vaše tělo neudělalo. Sauna, horká sprcha, horká koupel, co vydržíte, tak tohle vás vylíže prakticky jako z čehokoliv, co momentálně z hlediska těch respiračních věcí máte či trpíte. Velmi, velmi dobrý, velmi efektivní přírodní vlastně jako antibiotikum. Pak z hlediska tady jenom běžného vlastně jako jídla, lepší vlastně majonéza, lepší jediná varianta, jo, běžnou prostě majonézu z obchodu bych si nekoupil z hlediska rostlinných olejů, který v tom jsou té kvality a toho co a jak. Tady máte avokádovou majonézu, Hunter Gather má i olivovou a ve své podstatě máte tady jako avokádový olej, kvalitní, jako kdyby troufám si říct, že to bude kvalitní avokádový olej, protože ne vždycky každý je, pasterizované žloutky, filtrovaný jablečný ocet, himalajská sůl. Nic špatného v tom není. Máte jistotu kvalitní suroviny, máte jistotu chuti, počítat s tím zase, je to kalorická záležitost. Jo? Ta lžíce prostě obsahuje poměrně velké množství tuků, ale z hlediska jako chutí, pokud na majonézu jste zvyklí a chcete ji tam mít jako pravidelně zakomponovanou, stojí vám to za zvážení, kdy
jako majonézy se nejí kvantum, jo? Takže i když tady tohle stojí je něco asi kolem 500, oproti běžný majonéze, co stojí asi v řádech jako desítek korun, si troufám říct, nebo do stovky, tak pak toho aspoň šetříte i to množství kalorií a vážíte si toho a hlavně vám to neškodí. Jo? Máte tady jako prospěšné věci, kdy avokádový olej bude bohatý na vitamin E, máte tady potom i jako kvalitnější žloutky, které za to budou stát a budou zase zdrojem dalších věcí, dalších živin. Počítat s tím, že třeba při nějakých eliminačních dietách obsahuje to žloutek. Ale zase malé množství, že to může být způsob, jak jej zavádět v malém množství přirozeně. Pak tady mám nějaké byliny, které stojí za zmínku. Bavím se tady ve své podstatě 3. První je Liverplex, ve své podstatě vlastně jako od značky Living Nutrition. Jedná se o fermentovaný komplex milk thistle, ostropestřec, artičok a kurkuma, kdy v té fermentované variantě je větší dostupnost těch jako aktivních látek, které to poskytuje a podpora jako jater, jo, z hlediska trávení, z hlediska potenciálu jako jara, jo, a jaterních diet, očist a tak podobně. Já tady tohle úplně nejsem až takový zastánce, že bych musel jít do něčeho extrémního, ani to jako obecně nedoporučuji, pokud k tomu není opravdu velká indikace, ale tady taková jako malá podpora, 1-2 balení během tady začátku jara vybrat, může mít svoji podstatu. Bere se 1 kapsle 2krát denně, je to balení 60 kapslí, takže to vydrží vlastně jako minimálně na měsíc, takže na ten měsíc 2 koupit 1-2 balení. A jenom jako malý support pro podporu trávení, zlepšení trávení tuků, zlepšení celkové detoxikace může mít svůj potenciál. Jo? 3 základní vlastně jako komplex ostropestřec, kurkuma, artičok, velmi dobrá kombinace, správně fermentované. To, co oni s tím dělají v té společnosti Living Nutrition, je velmi zajímavý a stojí za minimálně jako přečtení si toho, jak mají popsaný jenom třeba popisek jako videa, nevidea, popisek toho produktu, čím to prochází, kefírovou kulturou, kombučovou kulturou a co to s ním vlastně jako dělá. Adaptogeny, ty jsem ještě nezačal užívat, ale z pozice vlastně jako adaptogenů, tak tady máme ty pravé adaptogeny, ať je to jak kdyby pravý ženšen, ashwagandha, holy basil a rhodiola. Velmi dobrá kombinace v dostatečné množství, ve fermentované podobě, z hlediska dostupnosti, stravitelnosti a tak podobně. Ta fermentovaná varianta bude ještě dál. V období stresu, v období z hlediska jako potřeby lepšího spánku anebo toho stresu, tak tohle je určitě jako věc, kterou já chci mít doma z pozice toho, abych to mohl kdykoliv volit. Málo kdy se dostanu do toho, že ty adaptogeny opravdu jako využiju. Co pravidelně užívám je šeležit, který je prostě jako minerální suplement a je zároveň zdrojem nějakých živin. Tohle je ve své podstatě, tohle já vnímám jako informaci, která moduluje tu nervovou soustavu a moduluje to tělo do nějaké reakce a já tu reakci mám vlastně jako obecně dobrou na úrovni toho těla, protože mám dostatečné množství živin, které pokrývám z jiných věcí a modulovat to informačně nutně nepotřebuju. Ale z hlediska adaptogenů to dává jako obrovský smysl a má to obrovský potenciál, pokud je člověk vystresovaný, problém s libidem či nějakými dalšími jako věcmi, tak to je určitě jako věc, kterou chcete zvážit v tom základu balíčku. Nefunguje to tak, že jste vystresovaní, rozbití, neregenerujete, dáte si tohle, jste na poloviční hodnotě svého příjmu, neřešíte spánek a tak podobně a takovej čípek, já tomu říkám čípek do zadku, vás zachrání. Nezachrání. Jo? Nefunguje to takhle, je potřeba pokryt ty základní potřeby a pak si můžete ještě pomoct. Zároveň s tím, anebo tohle má přednost, čekám, co to udělá a pak teprve rvu čipky. Čipky beru normální kapsle, prostě, které se perorálně konzumují v podobě doplňku stravy. Reishi z pozice alergenicity a věcí, jak dokáže modulovat imunitu obsahem beta-glukanů a dalších věcí, tohle není pro mě. Já už z hlediska alergií takové věci nepotřebuji užívat, ale je to pro myšku, pro ženu, kojící a s tím, že vlastně u Julči řešíme nějaké potravinové alergie, intolerance, věci a exém, tak tohle je jenom jako jedna z věcí, kterou tam využíváme k tomu, aby jsme v nějaké míře podpořili myšku a Julču skrz kojení, tak reishi 1-2 kapsle 2x až 3x za den, velmi efektivní. Jinak z pozice vlastně, kdyby teďka té alergenní sezóny, jedna z nejlepších jako hub nebo látek, které můžete k té modulaci té imunity a snížení těch alergenních příznaků, tak volit. Vhodné ve své podstatě za každých podmínek. Věc, o které jsem ve své podstatě jako nevěděl, Myška to kupovala, Germ a Cleanse, ve své podstatě jde o spray a o nějaké přírodní dezinfekční spray s olejem z divokého oregána na stříkání jenom tak do ovzduší a na nějaké osvěžení, potažmo na povrchy. Ve své podstatě vlastně takový jako zdravý savo. Jo? Asi bych to k tomu přihodil a nějaký jako čištění toho vzduchu. Osvěžující vůně z kořice a směsí divokých bylinek a koření. Jo? Údajně zbavuje dobře i plísní.
Stříkejte volně po vašem domě a hlavně v ložnici, na postel a polštáře, v dětských pokojích, autě, na toaletě a tak dále. Zatřepejte, stříkněte do vzduchu, na povrchy. Zajímavá záležitost jenom tak jako obecně, určitě lepší než jako breeze a já nevím, jaké jako nesmysly do toho ovzduší. Otázka, jestli to potřebujete. Čistička vzduchu bude pravděpodobně efektivnější, anebo pak právě třeba tady tohle s difuzérem. Jo, a bude jednoduchá varianta. Takže tohle bereme jenom jakože takhle na zkoušku ve svým podstatě a potenciál při nějakých jako bacilech, nachlazeních a v tom ovzduší, kdy prostě nastříkám v obýváku, 2x, 3x stříknu a trošku očistím to ovzduší. Z hlediska julči a její nemožnosti konzumovat hovězí vnitřnosti a maso a tak dále, tak jsem pořídil tady jehněčí věci, které jsou jako kdyby obecně, co se někdo ptá, tak vždycky říkám, no jehněčí játra, jehněčí srdce a tak dále, prakticky nesehnatelný oproti hovězí i v kvalitě z hlediska jako farem, tak lidi kupují hovězí vnitřnosti. Za mě to je na palici vzhledem k té ceně toho, co to stojí v té kapsli versus to, co si můžete prostě jako koupit a udělat, případně nasušit sami. Samozřejmě ne každý k tomu má ty dispozice, takže koupit, ale z hlediska tady těch jehněčích játra, ledvinky, jehněčí játra a srdce, tak ten potenciál tam je poměrně velký a dá se to použít jenom prostě, že člověk jako vyloženě může konzumovat jako dospělák, kapsle, nebo se to dá vysypat právě třeba do příkrmů z hlediska obsahu játra, vitamínu A, mědi, srdce z hlediska koenzymu Q10 a teď jsem vám to ukázal blbě, jo, ale játra z hlediska vitamínu A a mědi a dalších nějakých mikroživin, srdce z hlediska koenzymu Q10, tady jsou játra taky a tady jsou ledvinky, které obsahují diaminooxidázu a snižují histaminovou reakci, takže tady toto má zase potenciál jako kdyby ještě dále. Ledvinky běžně nejsou úplně chutný a nechcete si je vařit, srdce játra zvládne relativně jako každý, stačí je umět jenom v nějaké míře připravit, potažmo si je nasušit, mít to klidně jenom jako krekříky a křupat tady tím způsobem, i kdyby jenom zapíjet třeba pomerančovým džusem, tu chuť vlastně jako přebít. Jehněčí vnitřnosti. Za mě takhle v kapsli použitelný, protože se to nedá sehnat. U těch hovězích jsem vždycky jako na vážkách, jestli to pořídit nebo ne. Vzhledem k tomu, že ta dávka pro dospělou osobu nejsou prostě 3 až 6 kapslí, to se furt bavíme o 15 gramech té suroviny, té vnitřnosti, když ji nasuším, tak tady 6 kapslí je 3 gramy v té sušené podobě. To prostě bych musel sníst tady tohle na 2x, stojí to 1000 korun prakticky, jo. Sníst to na 2x k tomu, abych měl vlastně jakože jednu dávku, co bych si uvařil jako běžně. Nedává mi to úplně smysl finančně, z hlediska mikroživin to samozřejmě potenciál má a baví mě tady ty sušené věci hlavně jako pro děti, u rodičů, kteří neumí ty věci vařit nebo nechtějí, neumí je sehnat, anebo tady v té variantě, kdy máme prostě jehněčí vnitřnosti, protože ty se prostě schání těžko, když hovězí nejsou úplně na místě z hlediska třeba nějaké intolerance, alergie, anebo se bavíme ještě o tom, že jako nemusí být třeba sehnatelné úplně jednoduše. Vepřové, kuřecí, zase otázka kvality té suroviny, ale i ty můžou mít potenciál. Furt to bude obsahovat ty živiny, co to má obsahovat, což je prostě vitamin E, měď, železo a věci takového tohoto rázu. Tolik k balíku, toť vše, kromě ve své podstatě tady té jahodové ústní vody. Inspirujte se, neinspirujte se, je mi to vlastně úplně jedno, jenom ale ať víte o těch produktech, přijdou mi tyhle zrovna jako zajímavé a myslím si, že by o nich člověk měl vědět z hlediska kvality surovin, ať už tady to cereálí, čokolády, věci, které běžně vlastně v té domácnosti jsou a měly by být kvalitní, zvlášť když je konzumuju pravidelně, ale i nepravidelně, vždycky hledám kvalitu, když si ji můžu dovolit. Majonéza, nějaké doplňky a nějaké věci, které za to stojí. Mějte se, vidíme se zase příště.